Hezký den, milí diváci. Dovolte, abych vám představila pana Petra Robejška, politického filozofa. Ještě nevypni, ten dnešní rozhovor totiž bude mít velký spirituální přesah. Já se na něj nesmírně těším. Dobrý den, buďte u nás. Dobrý den, jsem rád, děkuji za pozvání. My vás všichni moc dobře známe, sledujeme vás. A fandili jsme vám v mnoha okolnostech. A teď přišla řada na to konečně teda vás tady mít na mé sedačce. Já jsem moc rád, těším se na ten rozhovor. Já také. Já jsem si vás vyžádala a v podstatě byste byl i rád, že jste mě neodmítl, protože poslední dobou jsem si všimla, že míříte ještě malinko jinam, než jenom do té reality, každodenního života a politické reality. A tak jsem si říkala, teď to začíná být zajímavý pro mě. Správný postřeh. Protože já se snažím všude najít spirituální přesah a ty body, které jste nastínil, ty mají opravdu spirituální přesah. Tak čím začneme? Je to na vás, je to spousta, co si povídat. A jistě je lepší vyhýbat se tomu profánímu, denodenně politickému a věnovat se tomu, na čem opravdu záleží. To znamená to, co je buď to hodně hluboko, anebo hodně vysoko. Vy jste mi poslal 4 body, které mě nadchly. A sice úhel pohledu člověka na situaci, která vlastně potřebuje nejenom situaci rozeznat, které my se nacházíme, ale hledat řešení, to řešení najít a hlavně to realizovat řešení. Ano, to je, já si myslím, že to je to, co vlastně nám, kteří si myslí, že vědí lépe, jak by naše společnost se měla dál vyvíjet, co nám trošku chybí, nebo v našich řadách není tak zúčastněné, a sice nabídnout něco, co se konkrétně dá dělat a co by i mělo okamžité důsledky. A nebylo by přitom potřeba vyhrávat volby, protože s vyhráváním voleb víme, máme své zkušenosti, nikam to nevede, ve skutečnosti je právě to povrchní, které jsme si tady pro dnešek zakázali právem. A to podstatné je právě přemýšlet o tom, podle jakých kritérií se rozhodovat. Jak si hodnotit věci. Ať už to začíná tím, co si koupím, co si budu číst, kam pojedu, co udělám. Každodenní jednoduchá malá rozhodnutí, která se ve skutečnosti, když si to, každý z nás si to umí představit, když si to představíte jako sumu, takového šumu společnosti, kde se tahle ta rozhodnutí v milionovém vydání každý den odehrávají, tak to má obrovskou páku, to má obrovskou sílu, to má daleko větší sílu, než někde zakřiškovat něco, protože to jsou reálné akty, to jsou reálná činnost, která ovlivňuje jiné. To znamená, koupím nebo nekoupím, pojedu nebo nepojedu, budu číst nebo nebudu číst, s kým se setkám, s kým se nesetkám, to je společenský život. A když tenhle ten společenský život, který je podle mého názoru a myslím, že i podle vašeho, teďko zaměřený zcela špatně a zcela jednostranně jenom na to mít, a věci a rychle. Když tenhle ten společenský život se nám podaří, aspoň u rostoucí části lidí, právě v těch zanedbatelných denodenních rozhodnutí nasměrovat trošku jinak. Třeba to jedno pravidlo, které se snažím propagovat, je pomalé je lepší než rychlé. My jsme zvyklí a víme to, jak posedlá rychlostí je naše společnost. To má různé důvody, to se dá ekonomicky a politologicky vysvětlovat, to je celkem jedno, to nás ani nemusí zajímat, ale ta rychlost je něco, co nás vede k tomu, že vlastně dneska žijeme už zítřek a včerejšek už jsme dávno zapomněli a o dalších dnech přemýšlíme jenom v tom smyslu, už abych tam byl, už aby to bylo, a když tam jsem, tak mě to už nezajímá. To znamená, to zpomalování má obrovský vliv na to,
jak vlastně žiju, jak si svůj život utvářím a co ze sebou, a to je to nejdůležitější, co ze sebou nechám dělat. Protože ten systém mě pohání, ten systém má v ruce bič, který mu říká kupuj, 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 dělej tamhle to, do práce, z práce a prostě užívej ten život jenom tak, aby to bylo co možná nejefektivnější pro systém. A to nejsou, to není lidský život. Ten, lidé jsou ti, kteří se tomu podají, jsou nástroje, jsou součástky stroje. A to prostě nechceme, to nesmí být. Čili nás systém nutí k konzumnímu životu, ano, a chce po nás, abychom konzumovali, čili vlastně jakoby vytvářeli energii pro něj. Přesně tak. Z které on žije. Ano. A jak se vlastně k tomu člověk má postavit a vzdorovat? Nebo jak vlastně si to má uvědomovat v každodenním životě, že vlastně sám nechce jenom konzumovat a nechce být tím konzumentem pro systém, čili nechce mu odvádět tu energii do systému, ale přesto mě musí žít. Přemýšlel jste o tom, jestli ta střední cesta je ideální a jak to nakombinovat? Já asi nevím, jestli existuje nějaká střední cesta. Ano, ano, povídejte. Ono je to, a navíc je to jako velice extrémně rozhodnutí každého jedince. Ty situace, ve kterých žijeme, jsou, jakkoliv se zdají na první pohled podobné, tak jsou velmi specifické, velmi odlišné. Odhlednu to od toho, že lidé jsou různě vzdělaní, mají různý věk, mají různé perspektivy, žijí v jiných rodinných podmínkách. To znamená, že každé to rozhodnutí je opravdu moje vlastní, nebo jeho, její vlastní. A tahle ta rozhodnutí jsou opravdu rozhodnutí, která ve své banalitě, v té všednodennosti připadá jako nedůležitá. No jo, já si udělám. A tohle ta bezmyšlenkovitost právě vede k tomu, že se člověk dostane, stane se tou veverkou nebo zůstane tou veverkou v bubnu, která šlape, šlape, šlape podle toho, jak to systém chce. A když někdy, možná na Silvestra nebo na prvního po probdělé noci nebo s bolavou hlavou, na 1. ledna začne přemýšlet o tom, jak jsem vlastně prožil minulý rok, tak ho chvilku napadne, že vlastně, že mu zmizel, že prostě, že mu propad někam, že z toho roku vlastně není nic, no, že ho promarnil. A úplně nejhůř, když se to potom stane lidem na smrtelné posteli, že takhle jsem to nechtěl a už se nedá nic dělat. Já to nechci nějak jako dramatizovat, ale chci jenom upozornit, jak důležité je přemýšlet o každém jednotlivém malém krůčku. A tím, že o tom přemýšlím, tak i zvažuju a říkám si, chci to tak opravdu? A často, to je moje naděje, často potom lidé dojdou k názoru, že to tak vlastně nechtějí a že vlastně si opravdu připadají jako zneužívaní, jako zapřažení do něčeho, že žijí nějaký život, který je jim předepsán, že prostě jim reklamy a šéf a média jim určují, jak se mají chovat, co si mají myslet, kam mají jít a že oni ve skutečnosti toho nechtějí, protože oni chtějí být sebou samými. A tohleto probuzení není jednoduché, protože právě ta konzumní společnost lidi opíjí, hypnotizuje, a tomu říkám konzumní demence místy. A to samozřejmě z toho se vymknout není jednoduché, ale je to možné a každému bych to radil. Čili vlastně to probuzení, o kterém jste mluvili, je taková cesta k sobě. Najít nejdřív sám sebe. Vlastně jaký je má to vaše téma. Svoje skuteční potřeby. Jaký má talenty. A nejenom, že teda chodí do práce, protože tam vydělává peníze, ale prostě hledat sám sebe? Hledat svůj specifický pohled na to, co se okolo něj a s ním děje. A nenechat si líbit to, co mu říká reklama, šéf, jak už jsem řekl, a dokonce i manželka nebo manžel. Prostě ta individualita je individuální. To znamená, my žijeme svůj život a v tomhle bychom se měli opravdu brát sami sebe vážně a nenechat se jenom cloumat tím, co nás se snaží cloumat. Hlavní ten hybatel a teď bez úvozovek, úplně oprávněně, no, úplně napřímo, hlavní nepřítel, kterého máme, je systém. Systém, který nás nutí tohleto zapřažení neopustit a zůstat v něm. A proti němu se musíme vzepřít. A když se probouzíme, tak vytáhnete nejsilnější zbraně, jako jsou strachy, existenční strachy.
To vždycky funguje. No, to vždycky funguje, zvláště v posledních 3 letech. To je velmi oblíbený nástroj, zejména politiků a médií. To už dneska bohužel nejde vůbec odlišovat. Dříve noviny kritizovaly politiky, dneska noviny říkají to, co politici, a politici říkají to, co noviny. Tam už prostě není to, co vlastně dříve pacifikovalo nebo nějakým způsobem umravňovalo. Takže tyhle ty všichni nám namlouvají, že to, či ono se stane, když neuděláme tamhle to. A bohužel spousta lidí tuhle tu chybu udělala. I když na jednu stranu je to je docela vážná záležitost a vlastně tragická, když se díváme spirituálně, lidsky na ta poslední léta, protože spousta lidí se chovala podle toho, jak jim řekla vláda, jak jim řekly média, protože si neuměla představit, že jak vláda, tak média by byly schopní jim uškodit. Že jak vláda, tak média nechtějí jejich dobro. Že chtějí především svoje vlastní dobro. Zná, tam není ani z mé strany, tam není moralizování. Já vím, proč to dělají. Oni chtějí svůj prospěch. Přesně tak. Ale zároveň my jsme je zvolili a my je platíme za to, že oni se mají starat o náš prospěch a samozřejmě i o ten svůj, ale o náš prospěch. A oni to nedělali. A s tímhletím, já si myslím, že spousta lidí to ještě do dneška ani nechce přiznat, že naletěla, nebo že něco tak zhubného je možné, že se to vůbec může stát v 21. století. A to je, myslím, velký problém, se kterým si musíme nějak zkusit poradit. Existovaly tady vůbec někdy systémy, které chtěly náš prospěch, které vlastně ta energie, kterou jí člověk dá, tak se jim mu vracela nazpátek? To je chytrá otázka, no, samozřejmě. A taková jako otázka znalkyně lidské povahy. No. Možná v takových těch menších skupinách. Oni existují, ano, přesně, to jsem chtěl. Jednak tohleto, to řeknu potom, ale ti, kterým předáme zodpovědnost za nás a řekneme jim, přemýšlejte, rozhodujte za nás, tak jsou dočasně schopní to opravdu dělat. Ale musí být nad sebou bič, kontrolní bič, musí cítit zodpovědnost a to, že budou postiženi, když něco neudělají správně. A zároveň k tomu patří i ta zkušenost, že vlastně každý, který se chce říká lidem, zvolte mě, já se o vás budu starat, no, pověřte mě nějakým úkolem, já toho budu plnit pro vás, tak má takovou jako velmi krátký poločas rozpadu. Ta jeho motivace to tak opravdu dělat. No? Nějakou dobu, krátkou dobu to tak dělá a posléze otupí. Ženy, které se na nás dívají, mají proto ještě, jako, řekl bych, lepší oko než muži, ale vy dobře víte, že když najdete někde nějaký fajnový obchod, ať už to je kavárna nebo něco se šatama, tak zjišťujete, že i rok, dva perfektně funguje. To přesně to, co jste si přála. A když tam jdete 3. rok, tak máte už velké štěstí, když jsou pořád stejně dobří, jako byli na začátku. Oni už se nesnaží. Oni už jsou tady, oni už mají zákazníky, už nemají důvod se snažit. To znamená, to je ta lidská povaha, která vlastně hledá minimum nasazení, maximum zisku. A to se odráží potom i v těch velkých věcech, v té jako údajné vysoké politice. To je ten samý mechanismus. A proto, a to je ten druhý bod, proto bych vždycky favorizoval, a když bychom někdy mluvili o humanistické reformě téhleté společnosti, která je naprosto nezbytná, tak bychom o tomhletom tématu museli v první řadě mluvit. A sice my musíme zmenšit sociální skupiny, ve kterých operujeme. My se musíme starat o to, a to je to moje druhé pravidlo, lokální je lepší než globální. To, my se musíme soustředit na ty kontrolovatelné malé prostory, které podle jednoho anglického sociálního psychologa, a ten to docela dobře zkoumá, má to docela smysl, říká, to je tak asi 180 až 250 lidí. Lidi, které vydáte tak často, nebo dost často na to, abyste přišli na podfuk, abyste mohli kontrolovat, jestli to, co říkají, opravdu dělají, o kterých víte i to, co dělají, když se na ně nedíváte. To znamená, ta funkčnost, to, aby se lidé chovali
dobře, úvozovka, záleží na tom, že cítí to oko na sobě těch ostatních, které je ve skutečnosti prapůvodně přátelské. To jsou moje známí, to jsou ti, kteří bydlí okolo mě, kteří se mnou spolupracují, kteří žijí v mojí vesnici, nebo co já vím. A tihleti lidé jsou právě tím, že se navzájem neustále vyměňují názory, pozorují se, křižují se jejich cesty, tak mají tuhle ten kontrolní mechanismus, který se v té masové, v tom masovém rozměru, premiér nebo šéf nějaké velké firmy, anebo i ten obchodník, který je napřed dobrý a pak se zhorší, nefungují. A proto je to zmenšení perspektivy, je moje velká rada. To je třeba, co bychom měli dělat a měli bychom ten fokus, naše soustředění směrovat tímhletím směrem. Zpomalovat a soustředovat se na malé prostory. Lokalizovat, ano. A ono je to vlastně, dříve vlastně to tak na vesnicích fungovávalo, že jo? Ještě možná funguje. Ale tak blízko měst je tam obrovská fluktuace, že jo? Že prostě spousta lidí šlo za prací do města a už ten zárodek toho soužití se tam jako dávno vytratil, ale já se pamatuju ještě za mých mladých let, tam se o každém všechno vědělo a existovala tam taková ta sebe a samoregulace. Taková jakoby kontrola toho. Ale šlo tak jako přirozeně, přesně to myslíte, že jo? Ta přirozená regulace, ta přirozená kontrola. Já myslím ještě navíc tohle samozřejmě a myslím navíc i to, že a to je vlastně výhoda zhoršující se společenské a hospodářské situace, kterou bohužel zažíváme, ta spočívá v tom, že jsou lidé, právě ti, kteří jsou si prostorově a zájmově blízko, že jsou na sebe více odkázaní než dříve. Ano. Jo? A ta odkázanost na sebe sebou vede i to, já tobě, ty mě, to znamená něco jakoby nějaká taková praktická solidarita, soužití, které už není jenom vynucené tím, že oni na mě koukají, já si nemůžu dovolit tohle, nebož protože my spolu nějakým způsobem musíme jako operovat, neboť ten vnější svět, ten systém, který se vlastně teď rozpadá, který je v potížích, ten vnější svět na nás nepůsobí pozitivně, respektive nemá o nás zájem a o náš prospěch. A ten prospěch, který potřebujeme, ten najdeme v samosprávě, jo, ve své pomoci. Jo. A to je ta lokalita zase. Jo. Takže ta zhoršující se situace má, jako všecko zlé, pro něco dobré, ta zhoršující situace má v sobě i tenhle ten impuls k posilování toho, co společnost opravdu dělá lidskou. No, ty mezilidské vztahy, a ne, že přes dělbu práce si všechno nechám poslat přes internet a vůbec vlastně nemám žádné vazby a můžu nakonec na to přijde, tak jako balíkovna, já nevím, co všechno mě obstará, přivezou mi jídlo, přivezou, já vůbec někoho nepotřebuju. To jsou věci, které jsou svrchovaně škodlivé, nebezpečné, to je projev toho, jak ten systém chce, lidi vlastně chce. Tím, jak funguje, tak lidi odděluje od sebe a ta cesta je právě opačným směrem. A to je přesně to hlavní, o co mu šlo systému. Oddělit od sebe. Zničit rodiny nebo paralyzovat rodiny. A partnerský mezilidský vztahy rodin. Prostě všechno dohromady. To je vlastně ta největší zbraň na nás. Je to tak, když já, aby to bylo úplně přesné, systém není osoba, ale jsou osoby, které ten systém reprezentují. No a systém není něco, to je prostě mechanismus, který na nás působí, ale jsou klíčové osoby, které ten mechanismus řídí a nastavují. Ty se dají pojmenovat, ale ve skutečnosti to ani není důležité. Stačí, když víme, co chtějí a když zjistíme, že nechtějí to, co chceme my a že většinou ani nechtějí náš prospěch, tak už nám to vlastně musí stačit k tomu, abychom si řekli, musíme najít cestu někde jinde. Musíme hledat lidi, kteří z jakéhokoliv důvodu chtějí můj prospěch. A ten nejspolehlivější důvod, že někdo chce můj prospěch, je ten, že já mu něco mohu poskytnout. No, tam je zase ten prostý vlastně konstruktivní egoismus lidí. Já mám svoje zájmy a nemůžu si je uspokojit sám, potřebuju jiné k tomu a za to jim musím něco nabídnout. Že? To elementární mezilidské, co právě v těch malých společnostech funguje. Mm-hmm. Jaký další krok potom? Jak z toho společnost zná další den, ale nezná další krok. Protože my musíme si uvědomit, i kdyby všechno, co si dejme tomu nějak jako vybásníme a představíme,
perfektně fungovala, tak nám do toho někdo hodí vidle. No, to, ať už ze zlého úmyslu, nebo prostě náhoda. Že? Ten element náhody v lidské společnosti, v lidském životě, v dějinách lidstva je velmi silný, ale bohužel naprosto nekontrolovatelný moment. To znamená, že my, samozřejmě můžeme říct, co bych byl rád, aby bylo, ale to mě nezajímá, protože vím, že to nejspíš nebude. To znamená, spíše jde o to, abychom se snažili nastavit si svoje, to, co můžeme ovlivnit. To je poměrně málo, ale když to uděláme, tak to je vlastně hodně, protože když je nás hodně, tak tím ovlivňujeme to ostatní. To, co můžeme ovlivnit sami v sobě, a to není takové to primitivní zameť si před vlastním prahem. Jo? To je příliš hloupé a banální, jakkoliv třeba i podprahově pravdivé. Tady je spíše o to, abych si sám pro sebe ujasnil, co chci a hlavně co nechci. A úplně nejdůležitější je, abych se podle toho den po dní choval. Jako předsevzetí do nového roku jsou hezká věc, když se systematicky splňují den po dní. Svých cílů dosáhneme jedině tehdy, když kroky k ním děláme systematicky den po dní. Tam se hromadí určitá energie, která, a už to je něco spirituálního nebo čistě něco materiálního. Jedině tak se můžeme dostat dál, to znamená, jedině tak můžeme také zlepšit společnost. Takže my můžeme mít vizi, všecko fajn, jeden významný německý politik řekl, kdo má vize, tak by měl jít psychiatrovi, protože byl praktický politik. No? Ale vize pro mě je trošku pro mě chimerická, protože já si můžu představovat, co chci. Já mám radši věci, které si můžu nějakým způsobem naplánovat, sám je kontrolovat, sám je rozsahovat a doporučil bych to každému, protože to dává smysl a to zklamání je potom menší, než když se spolehne, že někdo má vizi. Takže když si uděláme svoje vlastní každodenní rozhodnutí a udržíme je, tak tu společnost jako takovou celou posuneme pozitivně dopředu. No, to je, já jsem když jsem formuloval ta moje pravidla, tak jsem se tím opravdu hodně dohloubky zabýval a když a udělal jsem dokonce takové jakoby zjednodušující manuály, jo, aby pro ty, kteří se nechtějí zabývat nějakými teoretickými řečmi, když potřebují nebo chtějí mít tu praktickou radu, tak jsem udělal takovéhle manuály, zrovna pro ty čtyři pravidla a i pro to, jak zacházet s informační společností a tak dále. Já poprosím, abyste dali nějak divákům, divačkám najevo, jakou mám mailovou adresu, když mi napíšou, tak já jim je pošlu. No a to je něco, co se dá opravdu prakticky dělat a člověk se nemusí zabývat tím, co zatím vězí. Ale když se řekne, ano, to se mi zdá rozumné, tak to dělám. A pak to pohne tu společnost dál. No, to je... Čili bychom vlastně začali tím probuzením. Ano. Potom vlastně, když se člověk probudí, tak pochopí, že je třeba změny ve svém životě a pustí se do změn. To znamená, jak osobní změn, že přemýšlí nad tím, jaký jeho život má smysl a jak by chtěl on žít, ne jak co po něm chce systém, ale jak by chtěl on žít. Takže tam nastává taková hledání sebe, cesta k sobě a vlastně hledání svého místa ve společnosti. Další vlastně krok je, že vlastně to začne uvádět do praxe. To, když si uvědomil, že vlastně systém je sobecký a chce vlastně po něm, aby jemu vyhovoval. Takže on začne vlastně se starat hlavně sám o sebe a o své potřeby, ať jsou to spirituální potřeby, duševní potřeby, jakýkoliv potřeby. No ale často se stává, že přesně bychom se tam dostali, že jste mluvili i o ukončení té globalizace, že je třeba spoustu věcí lokalizovat a více starat teda o ten svůj život, o to lokální. A často se stává, že v tomto momentu se to zastaví. Že u většiny lidí mají teda představu, začnou svoji představu nějakým způsobem realizovat, jak by chtěli žít. Ale málo kdo z nich udělá ty další dva kroky. Nebo ještě třeba ten ještě jeden krok. To znamená, že tak, jak si to změní ten svůj život, tak mu to stačí a už se nestará o takový třeba to malé nebo větší blaho svého okolí nebo společnosti. Čili málo kdo z nich potom
se snaží to předávat dál a třeba i ty lidi vyburcovat nebo nějakým způsobem probouzet ty další. Čili pojďme spolu dodělat ještě ty dva body, abychom potom to mohli shrnout, že je třeba nejenom být aktivní sám u sebe, ale možná, aby ta společnost se pohnula, protože, jak jste sám říkal, všechno tohle musí jít ze spoda, tak pomáhat i těm druhým lidem se probudit a nějakým způsobem aktivovat sebe. Rozumím. Protože my, když se nezaktivujeme, tak tady sice nějakým způsobem se každý bude se snažit žít. Já vím, co myslíte, že to je taková skrytá energie, která tou masou pohne. Ale já jsem i pro tu aktivní energii, že obojí je důležitý, protože třeba kdyby nebyli lidi jako vy, kteří burcují to okolí, tak by se ta rychlost toho probuzení, nebo tak by ta rychlost toho probuzení nebyla tak rychlá, byla by relativně pomalá. Kdyby si jenom každý žil to svý. Rozumíte mi? Rozumím. Že ta aktivita je stejně důležitá jako ten pasivní přístup k tomu. Přičemž já bych řekl, že jako lidi jako já, a samozřejmě v neposlední řadě zrovna, tak lidi jako vy a nám podobní, to je naše jaksi povolání, nebo spíš poslání. Jo. To je i naše úloha. Všecko, co vlastně má co společného se sociální vědou, má ve skutečnosti oprávnění existence jedině, když to slouží společnosti. Jo. A když to společnosti neslouží jako takové ty hlouposti transgender a LGBT a postkoloniální studia a tak dále, tak to vůbec nebudeme brát vážně, ale sociální vědci mají povinnost lidem říkat, co by měli dělat. A neměli by od nich chtít, aby dělali to tež. Já si myslím, že to ani není možné, protože sama schopnost a připravenost a umění to ostatním říct zabírá tolik času, že ho má jenom ten, který si ho veme s tou či onou motivací. A takzvaní v úvozovkách obyčejní lidé, to jsou ti, kterým to nabízíme. To jsou vlastně ti, kterým sloužíme, kterým něco poskytujeme. Smysl těch, kteří o sobě říkají, že jsou elita, je služba národu, je služba těm ostatním. Ale já vím, co chcete říct, ten žitý příklad, to znamená burcovat sám někoho ostatního, dejme tomu u těch adresátů, u těch, kteří teď mě poslouchají, nebo vás celá léta poslouchají a řídí se podle toho, co jim doporučujete, tak už tím samotným faktem, že to dělají, aniž by třeba měli nějakou misi, už jsou příkladní a už vlastně plní to, co od nich chceme, a dokonce bych řekl přesvědčivěji, než tím vlastním svým životem přesvědčivěji, než kdyby rozdávali letáčky nebo co já vím. Takže já bych spoléhal spíše na to, aby se našli lidé, kteří dávají tyhle ty impulzy, a pak se našli ti, a to si myslím, že jsou především lidé, kteří vás poslouchají, ty vědí, co se děje, ty jsou, já jim říkám, probuzení nebo osvícení ve všech významech toho slova, a těm už spoustu věcí, které my tady vyvíjíme, nemusíme říkat, oni o nich vědí a možná jim to trošku jenom tak urovnáme tím, že se o tom spolu bavíme. A to jsou lidé, kteří vlastně jsou jakýsi multiplikátoři, jednak tím, jak žijí, jednak tím, že dávají příklad, dejme tomu, ve své rodině a tak dále, a eventuálně i tím, že třeba, nevím, přes sociální sítě nebo jakoukoliv jinou formou se snaží ještě upozorňovat na to, dělejte tohle, dělejte tamhle to. Nakonec jde, ale řekl bych v první řadě o to, aby lidé pochopili tu konstelaci, o které jsme na začátku mluvili. Nemysli si, že systém ti chce prospět. Nemysli si, že ať je to cokoliv zvenku, jakkoliv přesvědčivě říká, je to nezištné a je to pro vás, že to tak doopravdy je. A ani si kvůli tomu neskládej, protože to je normální. Jako my lidi jsme jako docela taková jako podivná species. No? Dobráčkové nejsme. To znamená, ta zištnost jednotlivců se projevuje i v té manipulativnosti systému. To znamená, když si tohle to uvědomíme a na základě toho si řekneme, já se musím postarat o sebe a o své priority. A musím vlastně tou perspektivou toho,
jako dejme tomu, pomalé je lepší než rychlé, lokální je lepší než globální. Zrovna tak moje třetí pravidlo je, naše je lepší než cizí. A pak ještě přijdeme k tomu čtvrtému. Že tyhle ty pravidla používá sám pro sebe při svých jednotlivých rozhodnutí a minimálně se řídí tím, co mu přichází zvenku. Nebo si to prosívá právě podle tohodle toho. Podporuje to moje pravidlo, že pomalé je lepší než rychlé. To, co mi teďko tady nabízí, to, co teďko ode mě chtějí, je to v souladu s tím, že já jsem se rozhodl, že chci svůj život zpomalit. A když to s tím souladu je, OK, tak to zkusím. Když to v tím souladu není a vidím to na první pohled, tak se s tím vůbec nebudu zabývat. Znamená taková ta otrockost, taková ta hypnotičnost toho, jak ten mediální systém na nás působí a říká, dělej, tohle to je nejlepší, tohle to musíme setřást. No. A pak si myslím, že to je, že není ani potřeba žádná velká hnutí, protože když lidé vlastně obsluhují svůj vlastní půd sebezáchovy, svoji vlastní egoističnost, což není sama o sobě vůbec nic špatného, to je prostě naše vlastnost, tak dělají to, co je správné pro všechny, no, protože nenaletí. A tím, že nenaletí, tak oslabují to, co oslabuje i ostatní. Takže v tomto ohledu bych ani nechtěl, ani si nemyslím, že třeba je dobré dělat něco takového jako sjednocování. Spojíme se a budeme silnější. To jsou, řekl bych, spíš takové jako chimérické představy. Daleko efektivnější je, když se každý bude chovat rozumně sám pro sebe a kriticky vůči tomu, co přichází zvenku. A pak udělá i pro ostatní většinu. To rozhodně. Já jsem možná mířila tam, že vlastně nám, té druhé straně, je vyčítaná pasivita, že vlastně ten systém jako takový je nesmírně mocný, silný. To si prostě musíme přiznat a nějakým způsobem je stále on na tahu. Je před námi, i když my třeba názorově, myšlenkově jsme úplně někde jinde, ale ta realita je taková. A často si říkám, jaká síla se tady musí vyvinout, aby byla stejně veliká nebo stejně silná s tou sílou systému, který nás tady vlastně od rána do večera válcuje a neustále nám předhazuje nebo nám neustále utahuje oprátku víc a víc nebo nás nutí do nových a nových forem otroctví. Jo. Dříve to bylo prostě daleko průhlednější a jednodušší a teď ty formy otroctví jsou daleko sofistikovanější. A pokud to člověk, jak jste říkal, není probuzený, bdělý, tak samozřejmě tomu podléhá. Ale za mě já si myslím, že nestačí jenom si to uvědomit a žít ten svůj život, ale je třeba nějak tu jako sílu té druhé straně sbírat, dejme tomu třeba i se nějak sjednocovat, ale dělat to třeba sofistikovaněji, než to dělá systém. On je velmi silný a mocný. My jsme, ta opozice, ta druhá strana, tu sílu ještě neskoncentrovali. My si uvědomujeme, že vlastně bychom měli teď navrátit se k sobě, žít svůj život a co nejpříkladněji. Ale ten systém je stále napřed. Mnoho kroků napřed, rozumíte mi? Ten systém je... Když se probereme napřed, vyvineme tu protisílu. Systém je silnější na první pohled, tak mě opticky tou čirou masou, ale my máme neuvěřitelnou možnost říct si potichu. To znamená, nemusíme demonstrovat, ale prostě některé věci nedělat. Teď je úplně jako extrémní příklad. Ne, dobře, teď mi to nechte rozvinout, tu myšlenku. Extrémně představte si, všichni hodí mobily do Vltavy. Co pak bude s datovou schránkou? Samozřejmě to má své rizika, pro ty lidi by to bylo nevýhodné, ale pro systém mnohem víc. Systém by na nás nemohl. Neříkám, hoďte mobily do Vltavy, když v určitých extrémních případech je to představitelné, ale ty extrémní případy momentálně nemáme, ale třeba stačí říct si, nenechám si posílat jídlo dovozem domů. Budu vždycky nakupovat. Budu vždycky nakupovat v malém obchodě a pokud možno u českého obchodníka.
nikdy nepůjdu, když půjdu nakupovat, tak si nikdy nenechám se sám sebe zaměstnat jako kasírka tím, že budu sám si zadávat kódy mýho nákupu. To je jenom zdánlivě nic. Ale v jakémkoliv rostoucím množstvím je to je geniální páka. To je Gandhi, to je pasivní rezistence. No, ta nemusí být spektakulární. Tam jde jenom o to, aby si, protože pro někoho může být pohodlnější nechat si ty věci přivést. Ale měl by být schopen domyslet, že třeba existuje představa 15-minutových měst, která má ve skutečnosti za cíl, aby se lidé nesměli pohybovat ze svého bytu. A součást toho je, že ta obslužnost bude tak dokonalá, že on si na ní zvykne a ani mu tomu potom nepřijde za těžko, když řeknou, ty nemůžeš nakupovat jinak než přes internet a přijde ti to do těch boxů. A to zná trošku domyslet to, k čemu ten systém kráčí. Nebo se jenom o tom informovat, to všecko se dá najít a poslechnout si to na internetu. To znamená, já jsem díl na světě než vy, já si nedělám vůbec žádné iluze o tom, že lidé jsou schopni v seskupení dělat něco, co dává větší smysl, než když se jako jedinci starají o svoje věci. Jakákoliv seskupení, ať už to je politická strana nebo jakékoliv hnutí, sama sebe, tak říkají, sabotuje tím, že se ti tam uvnitř mezi sebou začnou hádat. A předhánět se, kdo je šéf a kdo je menší šéf a kdo dostává víc a kdo nedostává víc, to jsou vlastně elementární lidské vlastnosti já. A protože to dobře znám a protože si myslím, že tomu perfektně rozumím a protože si myslím, že to nejde odstranit, tak ty představy jako ti svatoplukovi synové, kteří jako pruty se nedají zlomit, s těmi jsem se rozloučil. Daleko důležitější, starejte se o svoje jakkoliv egoistické zájmy, ale starejte se o ně tak, abyste na tom vyprofitovali a aby na to z toho neprofitoval ten systém. Buďte kritičtí, přemýšlejte o tom, proč vám tohleto zrovna nabízejí. Uspoří vám to čas, všecko bude snazší. Co je zatím, když už teďko víte, že ten systém vám, a to není, jak říkám, já se vůbec nerozhořčuju morálně, ale ten systém nechce vaše dobro, ten systém chce jeho dobro. A vy musíte chtít svoje dobro, to zná, tam je to soupeření, které ale nemusíte prohrát jenom proto, že jich je víc nebo jsou silnější. Vy ho vyhrajete, když se budete chovat konsekventně ve svůj vlastní prospěch. Rozumně, inteligentně, nedůvěřivě. Ten konzumismus, řekněme, posledních 30 let, tady u nás, ve světě to bylo delší dobu od druhé světové války, ten lidem vzal všechny instinkty nedůvěřivosti. Já si kolikrát nemůžu se udržet, jak hloupě se lidé chovají, jak naletí. My potřebujeme zase oživit ty instinkty z džungle. Za každým keřem číhá T-Rex, jenom dneska vypadá jinak. A to musíme vědět a podle toho se musíme chovat. To znamená, jako první je, nedůvěřujte tomu, to myslím dokonce z Bible, nedůvěřuj těm, kteří přináší dary. Podle toho se chovejte. Čili navrátit se k zdravému selskému rozumu. Ke kritičnosti. Ten selský pohled. Jasně, vždycky si nenechat se hypnotizovat tím, že všecko mi podstačí, že se všimi poradí, všecko mi nabídnou, daj mi kredit, nebo já nevím, co všecko mi děsně usnadní a nakonec koukám, že jsem na tom hůř, jsem byl předtím. A to už se mi a každému z nás párkrát stalo, tak se z toho poučme. Víte, kam já celou dobu ještě mířím? Ano. Že vlastně o té protisíle, která musí být vytvořena, aby vůbec konkurovala systému. Tak já vlastně, když se tady dneska bavíme vlastně v nějakém spirituálním přesahu. A já jsem o tom hodně přemýšlela a xkrát přemýšlela, že vlastně jediná naše síla té opozice je, která by nás mohla sjednotit, aniž bychom se rozhádali, aniž bychom si navzájem konkurovali, tak je ta spirituální síla. To třeba často myslím na toho Karla IV., že vlastně on skrze tu spirituální sílu
dokázal téměř nemožné. Chtěl udělat z Čech, z Prahy, Jeruzalém, Nový Jeruzalém a tak dále, tak dále. Není třeba ta naše síla, nebyla by ta naše síla právě v té duševně spirituální síle? Může být, no, může být tu. Já myslím, víte, kam mířím? Mám dojem, že to vím. To je jakoby nějaký způsob i pro mě cíl našeho povídání. Hmm. Že bychom společně našli nějakou páku na systém, která by byla funkční. Ale přesto nejenom funkční, ale nějaká společná, aby vytvořila společnou řeč. Ta společná řeč se vytvoří tím, že se budeme každý starat o sebe. Ano, to je základ. A ta společná řeč je sjednocená tím, že proti nám stojí systém, který má jednoznačná zadání. Jo? To znamená, my, ačkoliv jsme se nedohodli a nekoordinujeme svoje jednání tím, že se staráme o sebe, tak projevujeme se nedůvěřivě vůči tomu systému a nenaletíme tak snadno. Ano, ano. A v tu chvíli jsme sjednocení. My jsme sjednocení tím nepřítelem. A vy jste nakousal ještě jednu, řekl bych, ještě důležitější věc, a sice to spirituální, v čem by mohla být naše síla. Ano. Paradoxně bych řekl... Spirituální rozsah. Já si myslím, že paradoxně by měla být v těm, to si myslím, že naši diváci jsou přesně ti adresáti, kteří budou vědět, o čem hovořím, abychom se zbavili toho údajného titánismu člověka. Od René Descartes nám namlouvají, že člověk může všechno, že věda zmůže všechno, že se věci dají spočítat, naplánovat, určit. A teďko se dostáváme do fáze, kdy prostě to, co nám nabízí politika, to, co nám nabízí věda, jsou pofidérní, chimérická, virtualizovaná tvrzení. A teď se asi ale vrátím k tomu, proč to vlastně říkám. Tohleto zcela neoprávněné přesvědčení o tom, že my jsme páni a nad námi není nic, to, že jsme pohřbili Boha, A teď na to doplácíme. Teď na to doplácíme. To už je jedno, jak každý si tu vyšší sílu definuje. To je úplně nepodstatné. Důležité je, že musíme uznat, že je něco nad námi. Že se musíme naučit pokoře. Že to sebevědomí, na které vůbec nemáme nárok, a ani lidstvo jako takové na ní nemá nárok. Naše vědecká revoluce si neporadila s tím, jaká je existence a jak by měli lidi žít do budoucnosti. Když si představujeme, že ještě dneska se mluví o pokroku, který je funkcí času, jakože je to pořád lepší, absurdní. Minimálně poslední 3 roky jsou jasným důkazem toho, že jestliže hledáme pokrok a vidíme ho před sebou, tak se musíme otočit na druhou stranu. Ten pokrok je za námi, ten nám vzali, ten jsme si nechali vzít. To znamená, Tohleto vědomí, že nejsme všemocní a že ani ti, kteří to říkají a reprezentují nás, nejsou všemocní, že vždycky je tady nějaká síla, které se musíme sklonit a se skromností, a to je ono, se skromností se smířit s tím, ano, můj příspěvek je minimální. Já dělám malé kroky, ale dělám je důsledně a trvale, a když mám štěstí a ostatní mi poslouchají, tak je o tom chci taky přesvědčit, aby to dělali. A když to štěstí nemám, tak přesto dělám to, co si myslím, že je správné. Jsem nedůvěřivý vůči systému. Snažím se vždycky přemýšlet o tom, co je pro něj důležité, co je pro něj výhodné, co je pro mě výhodné. Zvažovat to a jakkoliv, a to je důležité, jakkoliv mi to přináší eventuální znevýhodnění, nepohodlost, tak to dělám. Jo, ten pohodlí je hrobník naší svobody. No, a tohleto si musíme uvědomit a podle toho jednat. Takže my jsme na stejné lodi, ale já říkám, to sjednocení nemusíme nějakým způsobem kodifikovat. My to nemusíme vyhlásit. To sjednocení je tady dané tím, když se budeme všichni chovat egoisticky, a všichni budeme nedůvěřovat systému, protože to je naprosto oprávněné. Čili bychom se bavili o tom, že je nesmírně důležité zpomalit, ano. Protože to není o kvalitě, ale o kvantitě.
Ten náš život by měl být o kvantitě. Je důležité pracovat v menších skupinách, protože tam máme daleko silnější propojení, navzájem si můžeme pomáhat, ale i se kontrolovat. Mm-hmm. Potom je nesmírně důležité, aby, a to mířím k tomu dalšímu bodu, aby vlastně člověk, že vy jste řekl jednu nesmírně krásnou věc, že všechno je to o mezilidských vztazích. Mm-hmm. V podstatě náš život, a systém dělá všechno pro to, aby to tak nebylo, náš život by měl být postaven na mezilidských vztazích. A veškerá ta technologie nás od toho nějakým způsobem odpojuje, odvádí. A to je možná nesmírně extrémně důležitý bod, abychom si tohle uvědomili a vrátili se. Teď já vlastně přednáším tady za vás. Vrátili se, protože to je přesně ten váš bod, který vy jste tam otevřel, že lidská komunikace, komunikace mezi lidmi, ale ta osobní komunikace se nesmí vytratit. Naopak se musí navrátit. Ona se, to je vlastně to je taková jakoby boží trik. Právě vlastně výsměchu tomu titánismu, které představě o tom, že technicky je všecko zvládnutelné. A co tím chci říci, je právě ten nejnovější poslední výkřik technické módy, a sice umělá inteligence, která se vlastně zakousla sama do sebe. No? To říkám jako boží ironie, protože ta umělá inteligence, která dokáže neobyčejně rychle vytvářet produkty podobné produktům lidským, to znamená slova, myšlenky, jenom domněle, protože ona není skutečně inteligentní, ta umělá inteligence, to je, jde jenom o to, že jen velmi rychle dělá to, co se do ní naprogramuje. No, tam to je trošku jako reklamní trik, že se mluví o inteligenci ve smyslu, jako je to něco jako my, že si musí vymýšlet, může si vymýšlet a experimentovat a improvizovat, nic takového. To je prostě jenom to, co teď máme, jsou jenom lepší šachové počítače. To není nic jiného, jenom ty umějí dělat grafiku a umějí napodobovat lidi a právě tohleto, to napodobovat lidi, a to je i to téma komunikace. Dneska si vůbec nemůžete být jistí tím, když máte skypový rozhovor se svým šéfem v Tokiu a hovoříte o tom, jestli se mají tyhle akcie koupit nebo ne, jestli tam sedí opravdu on nebo jeho klon. A ten klon je řízený vaší konkurencí. Tak dokonalá je ta umělá inteligence. A to, co je pro nás dobré, je, že v tu chvíli je vyloučené, abych se mohl spojenout na to, když s někým elektronicky komunikuji, že to je opravdu ten XY. A další krok je, já se s ním musím setkat. Já ho musím mít takhle, abych mu mohl věřit. Ani pak to není stoprocentní, že jo? My umíme taky hlavy do očí, ale vlastně každopádně tam je jisté, že to je ten člověk a ne jeho mutant, který vytvoří umělá inteligence. To znamená poslední výkřik elektronické módy ničí jakékoliv základy elektronické komunikace. Dneska už se nemůžete spolehnout na to, s kým mluvíte, leda, že sedíte takhle vedle sebe. Z čehož automaticky plyne, že vlastně ta analogová doba, ta malá seskupení, to je to čtvrté pravidlo, ta komunikace napřímo z očí do očí, je vlastně hudba budoucnosti, to je to nezbytné, jestliže nechceme naletět. A spousta lidí už naletělo, co jsem slyšel třeba o tom, jak se snažili koupit vstupenky na hokejové mistrovství světa a najednou zjistili, že ty QR kódy byly úplně někoho jiného a že oni ty peníze prostě vyhodili do vzduchu. To je jenom variace na téma. Znamená, všecko, co jde elektronicky, je a priori podezřelé tím, že to není pravdivé. A víte každý z vás, kdo má mailbox, že dostáváte mnohem méně spamu,
nevyžádaných informací než vyžádaných informací. To znamená, ti zločinci, kteří vás chtějí podvést, ty číhají a umělá inteligence je pro ně vlastně ideální páka. To znamená, zapomeňte na to. Tím pádem je i ta představa, že se všecko bude elektronizovat a že ti lidé opravdu vyjdou bez toho přímého kontaktu, je absurdní. Považujeme to za šanci pro nás. Uvědomme si to a když to neuvědomíme, jak na tom proděláme, takže nám nezbyde nic jiného, než se podle toho taky chovat. A uvědomme si, že na tomhletom příkladu vidíme i absurdnost toho technizování všeho. Technizovaný svět je nelidský a tudíž i nefunkční. A my teď jde jenom o to, aby si to lidé co nejdřív uvědomili a vrátili se k tomu setkávání z očí do očí, k tomu analogovému světu. A když se nevrátí, tak na tom tak prodělají. To znamená, my máme tady neuvěřitelnou šanci, jak tu technizaci, kterou s námi mají v plánu, to, že prostě každý by měl správně sedět doma, nikam by nesměl chodit a dostával by hologramy o všem možném, že je v Chorvatsku nebo co já vím, a byl by s tím spokojený a mezilidské kontakty by se nekonaly, že tenhle plán v tomhle rozměru fungovat nebude. Využijme toho, uvědomme si to a chovejme se o to víc právě podle toho napřímo je lepší než elektronicky. A to je to čtvrté pravidlo. Jenom jeho jedna varianta, ale v tomto případě se to docela dobře hodí takhle říct. To znamená, my tady máme i vlastně, můžeme, asi myslím, že se asi pomalu blížíme ke konci, můžeme mít takový jako smířlivě optimistický závěr, protože zjišťujeme, že ty titánské představy i těch, kteří si myslí, že jako svět se může nově nastartovat a bude nastartovaný podle jejich plánů, že nefungují, ale nemůžeme se spolehnout, a pozor, jo, aby jsme se neoslovili tu lidskou pohodlnost, nemůžeme se spolehnout na to, že se to udělá samo. My se musíme chovat tak, aby se to nestalo, ale máme k tomu dobré příležitosti. To znamená, buďme nedůvěřiví, buďme číhaví, buďme kritičtí, starejme se o svoje zájmy a tím posloužíme zlepšení společnosti a staneme se tím, že se budeme starat o svoje lidské zájmy, přispějeme k tomu, aby se naše společnost zase vrátila do té smyčky humanistické společnosti a odvrátila od toho technizování všeho. Poslední otázka, jestli můžu položit. Jistě. Věříte v lidstvo? Věříte, že to dobře dopadne? Já věřím, že to dobře dopadne. Já bych si jenom přál, aby více lidí chápalo míru toho ohrožení a mnohem energičtěji sami od sebe ve vlastním zájmu, ne kvůli nějakým hodnotám nebo co jakkoliv jsou důležité, nebož ve vlastním zájmu se začali chovat rozumně a odkonečně se zbavili toho opičení se toho, že se s nimi hrají hry, že je vystraší, když si myslí, že je to potřeba a že oni potom dělají přesně to, co ti, kteří je vystrašili, od nich chtějí, protože oni ve skutečnosti chtějí jejich peníze nebo jejich zdraví, nebo co já vím. A aby ta ostražitost, kterou tento homo sapiens, proto se říká sami sapiens, tedy rozumný, kterou má, dostal do vínku, aby ji opravdu aktivovali pro sebe. To bych si přál, ale tendenčně si myslím, že to dobře dopadne, jenom se samozřejmě může stát, že to dobře dopadne konstruktivní změnou, kterou jsme si tady tak trošku naznačili, ale když ta konstruktivní změna se nedostaví, tak se ten negativní vývoj bude pokračovat. Jednoho dne se proti tomu lidé vzbouří, a pak to bude krvavé a bolestivé. A to jsou ty dvě opy. Tak si vyberte. Já bych mohla ještě úplně na závěr za sebe dokončit tu moji myšlenku. Ano. Že vlastně ta jedna strana mamon, sobeckost, konzum a ta druhá strana, aby vyvinula minimálně stejně velkou sílu a konkurovala téhle obrovské mašinérii, tak vlastně musí mít ten spirituální přesah. Čili věřit v dobro, věřit v pravdu, věřit ve spravedlnost a lásku. To je naše síla. A v té se můžeme spojit, aniž bychom si navzájem zkonkurovali.
Ano. Jestli se máme v něčem spojit, tak v tohle to určitě. Ano, to je, to, já tomu říkám, ale jakoby mlčenlivé spojení. Jo? Já nemám rád tak deklarované, jako a teď jsme spojení a máme stranu a tohle, to mi přijde směšné. Že jo? To nikam nevede, ale tacit agreement. My se tiše dohodneme, aniž bychom to nějak koordinovali, tak jednáme koordinovaně, protože náš nepřítel nás obklopuje všude a všecky ohrožuje stejně. Ano. No, tak my na něj reagujeme, když reagujeme rozumně, tak na něj reagujeme každý po svém a všichni stejným směrem proti němu. Čili víra v dobro je naše síla. Víra v dobro, víra v to, že nad námi je něco víc, že se můžeme spolehnout na prozřetelnost, ale ne tak, abychom se ulehli do křesla a odpočívali, nýbrž spolehnout na to, že tady jsou síly, které nás budou podporovat, ale že my musíme dělat to hlavní sami. A uvědomit si, že to jednoduše jde, když jen si uvědomíme, kde jsou naše síly, kde jsou naše slabiny a co máme v ruce. Moc vám děkuji za zajímavý rozhovor a přeji vám hodně úspěchů ve vaší činnosti a naplnění ve vaší činnosti. To nalezám, děkuji pěkně a vám přeju všechno nejlepší a vám samozřejmě, milí diváci, také.